oficiálně prvního halloweenského tutoriálu letošního roku. Samozřejmě co jiného udělat jako první než klasického Jack-o'-lanterna, tedy oživlou dýni. Začněme s již nablokovaným obočím. Detailnějším video jak na to najdete v odkazu nahoře. Dnes jsem mi zablokovala hlavně z ochranného hlediska, protože budeme používat na celý obličej latex a vatu. Nebudeme otálet a jdeme na to. Kolem očí vytvořím 2 trouhelníky latexem, do něj dám kousky vaty a tu pokryji další vrstvou latexu. Nejlépe se vata s latexem upravuje za pomocí špachtličky. Snažím se tím vytvořit i předšnívající okraje. Stejnou metodu použijí při výrobě otevřené pusy. Takže latex, vata a opět latex. Abych vytvořila klasické zuby vyřezané do líně, použila jsem špachtličku a vytvarovala jednotlivé trouhelníčky. A úplně stejně vytvořím i zbytek masky. Musím nafingovat texturu dýně, takže přilepuji pásky vaty a za pomocí špachtličky vytvářím proužky stejně jako na té opravdové dýni. Skoro jsem zapomněla na vyřezaný nos, takže jsem přilepila kolem špičky nosu další vatu a vytvarovala ji tak, aby vytvořila vyvýšené okraje. Postupně pokračuji s nalepováním a tvarováním textury dýně po celém obličeji, dokud nejsem spokojena. Zatím to možná vypadá nic moc, ale počkejte, až to všechno zaschne a vystínujeme to. Ještě menší poupravený děr kolem očí, chtěla jsem totiž vytvořit takový zlověstnější výraz, proto jsem horní část stáhla trochu dolů. Jak vidíte v porovnání s druhou stranou, hned jsem taková fakt nepřátelská. Právě protože je vata bílá, ze všeho nejdříve musím celou masku pokryt tmavým korektorem, abych to vyrovnala se svým obličejem. Za pomocí červené a žluté střímně si trošku lososové krémové barvy vytvořím oranžovou a pokryjí celou masku a zbytek obličeje. Jakmile je vše oranžové, musím vytvořit stíny, takže hnědou krémovou barvou s tmavým prohlubně vytvořené ve vatě. Taky jsem vytvořila po stranách obličeje pár stínů na pleť, abych zjemnila přechod mezi maskou a vlastním obličejem.
Teď jsem se rozhodla stmavit všechny ty díry, abych si dokázala lépe představit, jak má dyně vypadat ve finální podobě. Takže pusu, obě oči a nos vyplním černou krémovou barvou. Když jsem měla tu černou barvu, rovnou jsem začala stmavovat i stíny, hlavně v těch nejhlubších prohlubních mezi jednotlivými pásky dýně. Pokračuji se stínováním, ale tentokrát jsem vzala černý matný stín a stmavila horní okraj vlasů a zbytek všech stínů. Odlepila jsem okraje očí a pusy od kůže tak, aby latex trošku odstával a kolem pusy jsem nanesla trochu gelové krve, abych si dodala ještě hororovějšího vzezření. Protože ta černá krémová barva potřebuje zafixovat a navíc hrozně leskne v těch studiových světlech, zafixovala jsem ji matným černým stínem, abych to aspoň trošku pokryla. Poslední stmavování zbytkem stínu, co mi zůstalo na štětci, a jdeme do finále. Nastříkala jsem trochu tekutější krve kolem pusy a také na zbytek obličeje, zase pro dosažení hororového výsledku. Úplně posledním krokem je nasazení bílých kontaktních čoček, namočení vlasů a iluze hororové dýně je hotová. Já doufám, že se vám první halloweenský tutoriál líbil. Upřímně, máte se na co těšit, protože jsem si pro vás připravila mnohem více zajímavých postav. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud ano, nezapomeňte dát video like a pokud chcete, můžete se stát odběratelem kliknutím na logo vpravo dole a potvrzením odběru. Já vám moc děkuji za čas strávený u mého videa a snad se uvidíme u dalšího. Zatím ahoj!